Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím využití aplikací G Suite. Zajímavým typem do výuky je využití tabulek. V minulých videích jsme vytvářeli formuláře a do tabulek byla sbírána veškerá data z testování žáků. A právě výsledky testů můžeme takto přehledně uložit do jedné tabulky. Podívejte se jak. Z nabídky aplikací si otevřeme novou tabulku. Pojmenujeme ji. A upravíme její vzhled. A vložíme seznam žáků. Načtení dat z jiných tabulek provedeme pomocí funkce Import Range. Ta umožňuje propojit data mezi tabulkami, které jsou přístupné online. Funkci Import Range je potřeba zapsat přesně podle této předlohy. Za klíčovým slovem Import Range zapíšeme mezi závorky dva parametry. Přitom každý parametr je vložen mezi uvozovky. A oba parametry jsou odděleny středníkem. Do prvního parametru se zapisuje URL adresa tabulky, ze které chceme načíst data. A do druhého název listu a rozsah buněk, ze kterých se data mají načítat. Za názvem listu musí být vykřičník. Přitom název listu je nepovinný. Doporučuji opsat si tento vzor. Nyní si otevřete tabulku, ze které chcete načítat výsledky žáků. Podívejte se na název listu a rozsah buněk, kde jsou výsledky žáků. A nyní skopírujte URL adresu této tabulky. A tyto údaje vložte do funkce Import Range. Vložte skopírovanou URL adresu název listu a rozsah buněk, odkud budou načítány výsledky. Nová tabulka je nyní propojená s tabulkou z testů a načítá z ní tyto výsledky žáků. Dalším tipem a trikem do výuky je snadné vytváření prezentací pomocí nástroje Prozkoumat. Otevřete si novou prezentaci, napište název vložte obrázek pomocí vyhledat na webu a vybraný obrázek vložte do prezentace. A nyní použijte tlačítko Prozkoumat, které vám pomůže s uspořádáním fotky včetně textu. Nabídku motivů s vybranou fotkou vidíte vpravo. Klikněte na zvolený motiv a můžete vyhledat pomocí Prozkoumat také odpovídající text. Vypnutím a zapnutím tlačítka Prozkoumat se aktivují nové motivy. Přidejte nový snímek a vyzkoušejte tlačítko Prozkoumat s jinými obrázky.
Dalším tipem a trikem do výuky je používání poznámek keep. A keep můžete spustit už přímo z prezentace. Nyní jsme v roli učitele a vytváříme úkol pro žáka. Poznámku potvrdíme a otevřeme v aplikaci Keep. Pro zadání úkolu použijeme zaškrtávací políčka. Poznámka Keep nám umožní přidat spolupracovníky a my zvolíme žáka. Nyní mohou zapisovat do této poznámky oba, učitel i žák, a vzájemně vidí své úpravy. Žák si otevře poznámku Keep z e-mailu a vyplní zadaný úkol. Učitel může kdykoliv úkol žáka zkontrolovat a vyzvat k doplnění. Žák přidá do poznámky obrázky a úkol je vyřešen. Poznámky Keep lze také kopírovat do dokumentu Google a využívat dále podle svých potřeb. A pokud je spustíte z tabletu nebo chytrého telefonu, snadno využijete nákresu a nebo zvukového záznamu. Chlapci si hráli na hřišti. Jarní květiny se všem líbily. Chlapci si hráli na hřišti. Jarní květiny se všem líbily. A protože můžeme k našemu účtu přistupovat odkudkoliv, snadno úkol v Keep dokončíme třeba z počítače. A na závěr vám ukážu tip na využití aplikace Fotky Google. Pořizujte si fotografie a sdílejte svá alba třeba s tématy do výuky. Označte fotky a vytvořte sdílené album. Pokud pořizujete fotky z chytrého telefonu, propojte si ho se svým počítačem pomocí synchronizace v nastavení vašeho uživatelského účtu přímo v mobilní aplikaci Fotky Google. A nyní si můžete své fotky prohlížet i z počítače. U sdíleného alba můžete povolit ostatním přidávat fotky. Sdílená alba lze účinně využívat ve výuce. Věřím, že jste si oblíbili tipy a triky do výuky s využitím tabulek, prezentací, fotek nebo poznámek Keep a určitě je využijete nejen ve škole, ale i ve svém běžném denním životě. A pokud máte jakékoliv otázky, náměty, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. Rádi se k vašim námětům vrátíme někdy příště. A pokud chcete více informací, sledujte náš web growwithgoogle.cz/proškoly.